Koťátko, hluchoněmi. To máte od narození? Vypláchnout žaludek a chinín. Pokorný, tuberkulóza. Dvojnásobný klistýr. Švejk. Zde. Zatím bez diagnózy. Tak co pak vám schází? Poslušně hlásím, že mám reuma. No to je opravdu náhoda dostat rehma, když je světová válka a člověk má jít na vojnu. To vás musí asi strašně mrzet, co? Poslušně hlásím, pane Oberarzt, že mě to strašně mrzí. A nebolejí vás kolena? Poslušně hlásím, že bolej. No my vás tady vyléčíme lépe než v Píšťanech a maširovat budete na pozice, až se za vámi zapráší. Pište, úplná dieta, dvakrát denně vypláchnout žaludek, jednou za den klistýr, ale pořádný, až bude volat všechny svaté, aby se to rehma leklo a vybíhlo. No a teď vám dáme nějaké prášky. To vypijete hned. Čábu. Vás, lumpové, prohlížet nebudu. Stejně jste všichni simulanti a chcete dezentírovat z vojny. Nemyslete si, že máte před sebou nějakou vola. Na těchto postelích leželi celé spousty nemocných, které nic jiného neschází než vojenský duch a všechny jsem vyléčil svými klistýry. Ještě za 20 let budete křičet ze spaní, když se vám bude zdát, jak jste simulovali u doktora Greensteina. Poslušně hlásím, že se mi vrací řeč i sluch. Bravo! Ale klistýr na cestu dostanete, abyste si nestěžoval, že jsme vás tady neléčili.